Milí diváci, dovolte mi, abych dnes ve studiu přivítala tři krásné a pozitivně naladěné dámy. Po mé pravici usedla Nicole Kozáková, trenér Univerzity jednoty v Indii a také žena, která založila masážní školu Awakening. Také zde vítám Veroniku Vykydalovou a Radku Smilovskou. Hezký den, buďte u nás vítané. Dobrý den, Míšo, taky jsme rádi tady. Nicole, mě by zajímalo, protože ty nejsi žádným nováčkem v cestách k sobě. My se vidíme již po čtvrté. A vždy sem přivedeš nové hosty. Tak jak se seznámila? Vlastně holky za mnou přišly na nabídku mé školy, že by chtěli projít vlastně tou školou, tím procesem celým. A rádi, já tuším, mě zhlédla na cestách, na natáčení, nevím, který to bylo video. Ty první videa, to byly ty začátky. No a Verunka vlastně přišla přes jednu žačku, která vlastně už praktikovala Awakening a byla u ní na terapii a taky to začalo tak pomáhat, že to sama chtěla prostě zažít, tak přišla na školu a prošla tím. Mm-hmm. O vašem působení ne na škole, co jste si odnesli, jak dál vlastně rozvíjíte své schopnosti, si povíme více. Nicole, my když jsme se naposledy viděli, tak jsme hovořili o tématu jako vědomé početí, těhotenství, mateřství, ženství, vztahy obecně. Dnes budeme hovořit o tématu aktuálním právě pro dnešní dobu a to je, co nás odděluje od Boha, ale ne od toho univerza ve vnějším světě, ale od nás samotných. To nejtěžší téma, který tady je, ono, když se podíváme na ten stav vlastně toho lidstva celkově, tak vidíme spoustu krizí. Jo. Je tady krize teroristická, jsou tady drogy, jo. Vidíme násilí prostě v rodinách, jo. Děti jsou týraný. A tyhle témata jsou obrovsky nosný. A když si to uvědomíme, vlastně, tak ta krize, jako která je jakoby globální, tak to je jenom symptom, jo, tady toho. Ta krize není tím problémem, ale právě tím problémem je to, že my nemáme naplněný ty naše srdce tou láskou. A to je přesně to, že my nejsme propojeni, nejsme napojeni na ten zdroj. My když jsme se vlastně narodili, tak jako děti, když jsme vyšli z maminky, tak jsme měli obrovskou péči, lásku, všechno. A my jsme prožívali úplně všechno naplno. Byli jsme napojeni na ten zdroj a vztahovali jsme se hlavně ke všem. Když si vezmete děti, tak děti jsou prostě šťastní, hrajou si. Bezprostřední. Tak, oni se všechno osahávají, milují všechno, psa tahají za ocas prostě a prožívají to, jo. Ale my jak vlastně stárneme a ten tlak vlastně té společnosti a toho všeho, nejenom společnosti jako na planetě, ale ten tlak těch programů, které tady jsou, tak nás vlastně, jakoby my jsme o to přišli, o tu lásku, vlastně nás oddělují. Jo, je to obrovský tlak a je to hlavně tím hlavním tématem všech těch krizí, kterými máme a to, že nejsme napojeni na to naše srdce, na sebe samotný, je to, že my se nevztahujeme. Jo? Ono to zní tak jako jednoduše. Spojte se sami se sebou, se svou přirozeností, se svým vnitřním já. Ale když jsme opravdu v těch zaujati tím vnějším světem, jsme v těch programech a jsme pohlcováni všemi těmi nástrahami a strachy, o kterých si hovořila. To je ono, právě. Tak jak vlastně se spojit sám se sebou? No, je to potom těžší. Já se k tomu dostanu, ale trošku ještě začnu od lesa, aby jsme se k tomu postupně dostali, aby se to úplně odkrylo, ty věci. Když si to vezmete, ten náš život, když se na něho opravdu my sami podíváme, děláme si nějakou retrospektivu, tak můžeme říct pravdivě, jo, tady mám dobrý vztah, třeba se šéfem mám dobrý vztah, ale s manželem nemám tolik dobrý vztah. Jo, a díváme se na ten život a je tam obrovsky důležitá pravdivost. Opravdu být pravdivý sami k sobě, protože když my sami budeme lhát sami sobě, tak se nikdy nemůžeme propojit. To je první zásadní věc. My se vztahujeme, máme auto, jo, máme psa a všechny ty popisy, to je moje auto, jo, to je, já jsem majitelka pejska, ale nebereme to jako živý věci. Vlastně nebereme to jako dary, kterými máme v životě. A ta pravdivost je to, že my vlastně nejsme vůbec schopni jako lidstvo, a vysvětlím proč, nejsme schopni vlastně vnímat tu vděčnost a propojit se s tím božstvím, který je kolem nás. Jo? Je to z toho důvodu, protože jak nám začala vymizet ta láska z toho srdce, tak my jsme začali trpět. Jo? A to utrpení nás zablokovalo na takových úrovních podvědomých, že vlastně my jsme ani nechtěli. A to, co vlastně ty říkáš, tak první věc je důležitá pravdivost, aby my jsme vlastně byli opravdu identičtí sami k sobě, protože
v tom vztahu, ve kterým my jsme, tak když nebude tam ta pravda, tak začneme bojovat. Začneme tam vlastně bojovat o nějakou moc a tam se začnou vlastně projevovat to naše já, ta individualita, která vždycky za vším stojí a hlavně naše ego. Ale když my jsme pravdiví sami k sobě, když si řekneme ano, teďko mě manžel něco způsobil a já žárlím, jo? Nesnáším ho nebo prostě způsobuje, protože proč žárlím? Protože mám strach, že budu sama. A najednou zjišťujeme, že to vůbec není o tom manželovi, že on něco udělal nebo o šéfovi, ale že je to vlastně o mě samotným. A ono to totiž má takovou nějakou jakoby hodnotu, že když vlastně my začneme se dívat, to je vnitřní integrita, sami do sebe, tak se něco začne dít s mozkem. A stane se tam taková chemická reakce a ta chemická reakce nám posílá milost do toho života. Takže ty témata, na kterými se podíváme pravdivě a začneme se ptát, proč mě to opravdu vadí, tak se začnou transformovat. A pokud tam není ta integrita, ta pravdivost, tak je to prostě, není vůbec žádná možnost se prostě s tím božstvím spojit. Jo. Tam je to, že to naše já, jak ono není naplněný, jak ty srdce začínají vlastně vyhasínat, tak jak není naplněný, tak je to přirozený, že to naše já začne z toho utrpení utíkat. Jo? Jakýmakoliv cestama. A ono se potřebuje naplnit. A naplňuje se tím, že začne lhát samo sobě, protože nechce přijmout tu identitu sebe samotný taky, jaký jsme. Ta společnost nás do toho tlačí. Jo? My musíme být dokonalí. Vidíte to všude. Modelky krásný, jo? Nepřijímáme se. Někdo mě řekl, já když jsem k tobě přišla, Niky, tak já jsem si myslela, že ty jsi taková duchovní bytost, že prostě budeš éterická, jo, ale ty jsi prostě taková divoká. Ne, jsem prostě taková, jaká jsem. A to je právě ta živost. Toho nemůžeme být prostě všichni stejný. A když člověk opravdu začne sám si říkat tu pravdu, tak se dějí obrovský věci. Takže pravdivost, když nejsme pravdiví, tak nastává to, že jsme sebestřední. Jo? Když jsme sebestřední, to jsme vždycky. To jsme pokaždé, i když jsme duchovní, probuzení, jo, dokud nejsme osvícení, tak vždycky budeme sebestřední, protože to stojí to já, stojí za každou akci. Ale když si to neuvědomujeme, tak začínáme být lhostejný. A když začínáme být lhostejný, tak vyprahneme totálně. Naše vztahy vyprahnou a my se nevztahujeme a to je prostě konec. To je vlastně to nejtěžší oddělení, který a potom nastávají tady tyhle krize, které jsou. Teď, jak jsme sem jeli, bavili jsme se s Verunkou o to, ona říká, já tu pravdu mám, ale třeba v práci tolik ještě nemůžu použít, jo. A tak jsme, prostě já jsem se ptala, proč, jako. A vlastně jsme se dopídili k tomu, že je obrovsky důležitý, když to člověk uvidí, co tam je, aby to nechtěl změnit. Jsem vzteklá. A teď lidi, a já nemůžu být vzteklá. A chtějí to prostě měnit, jo. Chtějí to za každou cenu jako napasovat do něčeho a to je právě, že špatně. Tam je potřeba to jenom vidět, jo, jsem vzteklá a nic s tím nedělat, jenom si to uvědomit. A když to člověk vidí každý den, když se na to dívá denodenně, opravdu najde kus dne tu bdělost, tu pozornost a dívá se na to, jaký doopravdy jsme, co nás bolí a zraňuje, tak ono se to začne samo transformovat, protože ten mozek na to začne nějakým způsobem reagovat. Jsem se právě chtěla zeptat, jestli dochází pak samovolnému léčení, když se vlastně odosobním a mám ten nadhled a nejsem v tom uvíznutí toho mého ega nebo v té oběti, že opak nastávají ty různé programy, tak jestli pak se to samovolně léčí. To je právě to, my jsme právě že v tom egu uvízlí, jo? Protože to ego s náma hraje, my jsme pořád jen uvízlí. Jo? Ono s náma hraje neuvěřitelné hry, my ani kolikrát si ani neuvědomujeme, jaký hry s náma hraje. Dominance, submise, jo? Ty nemáš pravdu, já mám pravdu. Zažila jsem i sama na sobě a to je potom úžasný, když opravdu si to potom uvědomíte, že jsem šla a hledala jsem v knížce, podívej se, tady je to prostě napsaný. Já jsem měla pravdu. A ty hry a manipulujeme, snažíme se ty lidi manipulovat do těch našich her, ale když to uvidím, tam právě, že to uvidění, to je vlastně přijetí a uvidění. Když uvidím, tak máte polovinu věcí ze stolu smáznutý. Ten stůl je z poloviny uklizený. Potom, co je důležitý, nechtít to prostě jako měnit. To je nejzásadnější. A když to nechcete měnit, a když to necháte tak, jak to je, a zůstanete s tím pocitem, který vám tam způsobuje ten nekomfort, ono to není příjemný zjistit, že za to nemůže váš partner, ale že za to můžete vy. Nebo ani vlastně v podstatě vy ne, že ono se to děje, ale že
jste tam to nižší já, že jo, který to tam způsobuje. Takže ono je to obrovsky těžký, ale když s tím zůstanete, tak pak se děje ta chemická reakce v tom mozku a začne se to samo transformovat. A to je právě to propojení. Takže není to o tom, že bych, když třeba zjistím, že ve vztahu můj nedostatek je žárlivost, tak neznamená, že ji začnu transformovat nebo pracovat na tom, abych ji odstranila. No, to je právě že ta chyba, protože ty ženy nebo i muži potom s tím začnou pracovat a jsou mnohem víc frustrovanější, protože ono to nejde. Když jsem žárlivá, co je pravda? Jsem žárlivá, z něčeho to vychází, z nějakého programu a my podvědomí nemůžeme teďkom, jako nebudu žárlivá, tak budu sedět a on tam jde, tamhle jde, že jasně, a bude to vždy, nejsem žárlivá. Nejde to prostě, jo. Musí se na to člověk opravdu podívat a zjistit, co je zatím, co je vlastně v pozadí té žárlivosti. Koukne se na to, proč mě to prostě vádí, co mě to způsobuje to, že... A najednou zjišťuju, mám strach, že o něho přijdu, že zůstanu sama, jo. Že budu oddělena, že nebudu mít lásku. Možná jo, se to dostáváme k tomu, že nám chybí sebeláska. No, to je přesně ono. Ale ta sebeláska je právě že ta propojitost. To téma je to, že podívejte se, když půjdete a vidíte žebráka někde, vy se na něho můžete nacítit a můžete si říct, no musí to být hrozný, nemít kde bydlet, jo, nemít peníze, nemít co jíst. Ale to není to, ta propojitost, že ho cítíte. Jo, to jsou jenom prostě nějaký představy o tom, jaký to asi je. Ta propojitost je to, že vy si vlastně uvědomíte, že ten žebrák jste vy. A v tom okamžiku, když opravdu procítíte toho člověka jako tu jednotu, tak se napojíte a tam je najednou ta pravda a tam všechno odpadává. Protože jakmile ucítíte v životě tu pravdu, že jste napojeni, že jsme opravdu to jedno, tak odpadá veškerá lež. K tomu. Teď je to důležité. K tomu, aby jsme se dokázali takhle napojit, aby jsme to uviděli, je potřeba něco. Jo? A to něco je právě že ten zdroj, ta milost, kterou my tady můžeme dostat, protože my se potřebujeme dostat do toho vyššího stavu vědomí. Jo? Ještě to řeknu trošku jinak, aby to diváci úplně uchopili. Jak jsme začali stárnout a začali jsme řešit ty problémy a ten vliv té společnosti a planety, protože planeta má taky svoji mysl a vědomí, karmu svoji a to všechno, co nás ovlivňuje, tak začaly ty naše srdce vyprahávat. A tím my jsme začali vlastně snižovat to vyšší já, to napojení a začalo fungovat vlastně to nižší já. Vznikla tam ta oddělenost. Takže my v podstatě žijeme na bázi toho nižšího já. Aby jsme se dostali a mohli propojit skrze to srdce vlastně, hlavu se srdcem, že aby to prostě fungovalo, tak potřebujeme tu milost, aby tam nefungovalo to já. K tomu je potřeba vidět ty hry, že tam to já je. Pak jsou samozřejmě cvičení, jsou terapie různý, které prostě tady jsou. Nebo jednoduchý bytí v životě, že opravdu přijímáme v životě to, co se děje. A ta třetí věc, ve které se ale neobejdeme, je právě ta milost. Ten fenomén, který tady teďkom je pro nás všechny prostě nachystaný. On tady je, akorát my to nevidíme. A co je důležité, prostě jenom o to požádat. Jo, fenomén to je prostě, to jsou ptáci, to jsou řeky, to jsou lidi, je to prostě ta příroda celkově, která tady je. Dívejte, ono je to nádherný, prostě ptáci letí po obloze, jsou řízený nějakou inteligencí. Ten fenomén je prostě ta inteligence, nemusíme to nazývat v konceptu Boha, jo, protože Boha se lidi bojí, že jo, to jsou největší strachy, které vlastně tady jsou, protože to máme zafixovaný trošku blbě, ale je tam potřeba prostě se napojit na to srdce. Takže veškerý zdroj těch problémů je, že my nejsme propojeni s ostatníma, že žijeme na bázi toho individuálního já. Aby jsme se dostali k tomu, potřebujeme tu milost. Ty jsi zmínila strachy. Myslíš si, že právě za vším stojí démon jménem strach? A dovolím si použít ten démon, protože ten opravdu vládne a má převahu nad námi všemi, když mu to teda dovolíme. No, Míši, on ten strach sám o sobě... Že to je příčina všeho, když to je žádnou vlastně. No, jasný. Ale když zase půjdeme trošku hlouběji, tak on ten strach sám o sobě... Není to jenom jediná věc, která tady je. Tady strašně moc věcí. Co způsobuje ty určitě, strachy? Určitě, ale ta hlavní příčina a ta velká doména... Určitě, ten strach tam má velký vliv tady na lidi, jo, protože... Dívejte, my žijeme nějakým způsobem prostě v programech, jo. A strach je jeden z obrovských programů, který tady jsou. Teďko mi otázka, jak se lidi právě k tomu postaví. Já o tom mluvím. Protože když opravdu se napojíme na to,
jakoby na to začneme to prožívat, tak ty strachy pomaličku odpadávají. Ale máme strachy všichni. Ale je to stejný jak s tím já, když ten strach uvidíme, když budeme pravdiví, já to zase povalím k tomu já, protože ono to s tím obrovsky souvisí. Já má jeden jediný strach a to je, že přestane být pro někoho důležitý, že přestane existovat. To je ta existence, jo, to je to bytí toho našeho já. A proto dělá všechny ty možné hry, které vlastně jsou. Pracuje, intrikuje s náma. Ale když my to uvidíme, ty intriky, tak ten strach se začne prostě snižovat. Strach je obrovský. Je to prostě v naší národní karmě, je to prostě všude, ale nemůžeme to brát prostě jako jeden hlavní nosič. Ještě řeknu důležitou věc, když si vezmeme, proč potřebujeme tu milost do toho života a jak můžeme pracovat i s tím strachem. My si musíme uvědomit, že náš život nejenom, že řídí ty programy, že to už vím, to už dávno víme, že prostě, když se narodíme, jsme hotoví lidi, že jsme řízení. Ale musíme si uvědomit, že nás tady řídí karmický program celého univerza. Galaktický programy, sluneční programy, které jsou. Jo, slunce nás ovlivňuje. Ovlivňuje nás genetický program a to jsou ty předci, jo? To je právě že to důležité, to jsou ty předci, kteří v sobě nesli ty strachy, jo? Taky zažili si, je tady spousta věcí, jako spousta válek, jo? To, co ty naši předci prožili. Potom je to, co my prožijeme od početí našich rodičů vlastně do našich 6 let, potom od 6 let do současného života. Potom jsou tady vesmírní programy, které nás ovlivňují, to jsou avataři, duchové různí, jo, kteří bohové, který tady. Tohle všechno nás ovlivňuje. A řekni mi, jak si může s tím člověk sám poradit. Prostě opravdu jsme plní toho strachu. Ale pokud my můžeme takhle, my můžeme změnit jednu jedinou věc v životě, můžeme na tom pracovat a to je od 6 let po současnost. Můžeme vlastně brát nějakou retrospektivu a dívat se na to, a můžeme s tím něco udělat, že to začneme prožívat. Ale s těma ostatníma věcma nehneme. Ty planety nás tak ovlivňují a to všechno prostě, jak to je. A proto potřebujeme tu milost. Potřebujeme ten fenomén, který tady je. Každý vlastně, ještě řeknu poslední věc, než aby to ještě bylo takový jakoby uchopitelný. Já vím, že vždycky valím. Nikol se u nás vždycky rozjede, což je úžasné. U těch rozhovorů. Ono je to obrovské množství, jo? Tolik informací, které chci sdělit. Aby to bylo prostě pro ty lidi aspoň jednou za rok, co to natáčíme, uchopitelný. Každý období, když bylo potřeba na této planetě pozvednout vědomí, tak přišel fenomén. Maitreya přišel Ježíš a pozvedal to. V současné době je tady spousta avatarů na téhle planetě, který pomáhají zvedat to vědomí. A je tady ten nejvyšší fenomén, to supervědomí, který nám pomáhá. To je ten zlatý orb, jestli ho můžu ukázat takhle na kameru. Takhle vlastně jantra zlatého orbu. A můžeš nám teda něco povědět? Řeknu, co to je jantra vůbec tomu, pro diváky. Ten zlatý orb vlastně se ukazoval, ta zlatá koule se ukazovala vlastně různě na planetě. Jo? A byla hodně vyjevena dětem, říkala jim vlastně různé informace. Ukaž to, no, takhle, jak to. A dětem to bylo právě kvůli tomu, protože to bylo vlastně nejčistější, jo? Protože ty děti jsou prostě v tom vyšším já, napojený z toho srdíčka. No a pak se vlastně ukázala na univerzitě, všichni ví, že jsem trenér z univerzity, kde vlastně dostávám ty procesy a potom to předávám dál. Tak se tam vlastně ukázala ta zlatá koule a začala říkat informace, to, co se bude dít, jo? Všechny ty věci, co máme dělat, aby prostě se došlo vlastně k té transformaci, k tomu napojení, tomu rozpuštění se do toho světla. Takže ten zlatý orb je teď v téhle fázi tady na té planetě pro nás, aby nám prostě pomohl z toho stavu, to, co jsme se bavili, z té oddělenosti, z těch strachů a z toho všeho, aby nám prostě pomohl. Chci říct, že zatím zlatým orbem je to nejvyšší vědomí, který tam je, takže kdokoliv se obrací ke Kristu, kdokoliv se obrací k Budhovi, k andílkům, ke kamínkům, jo, tak to je právě znázornění. Není tam žádná podobizna, je to prostě jenom forma, jo, skrze kterou to prostě proudí. A můžu říct, že spousta lidí, máme natočený na stránkách nějaký rozhovory, spousta lidí zažívá s tím zlatým orbem neuvěřitelný zázraky. Ten zlatý orb vstupuje do srdce,
různě se objevuje na planetě a opravdu dělá neuvěřitelné zázraky. Jenom ze školy, co lidi vyprávěli vlastně o tom zlatém orbu, co se jim vlastně dělo, tak je to úžasný, fakt úžasný. Je to. Možná holky by Já bych se právě zeptala říct, Veroniky nebo Radky, jak vám se daří žít v pravdivosti? V průběhu té školy jsem si uvědomila, že je něco jiného jakoby teorie a pak něco jiného je praxe. A mě strašně pomohla věta, že vidění je svoboda. Takže já vlastně jsem začala, nebo pracovat, to se takhle nedá říct, ale začala jsem si uvědomovat, že prostě fakt nejsem pravdivá a že ta pravdivost je pro mě strašně důležitá a vlastně za vším, co dělám, musí být ta pravdivost, vnitřní pravdivost. Snažila jsem se to do sebe tak nasát, aby se to prostě stalo skutečností. No. A pak jste začala v těch asi v jednotlivých oblastech vašeho života. Se staly věci jednodušší, no, a staly se věci jednodušší a mám pocit, že prostě teď jsou ty věci tak, že se dokážu na ně dívat, ale už mě to tolik nevtahuje do děje. Mm-hmm. A vím, že prostě ten odstup si držím. A že za spoustou věcí navenek jsou ty strachy uvnitř. Co vám to má dát, tak vám to dá, ale není to destruktivní. Není vůbec. Je to mnohem jednodušší. Dá se to prostě zvládnout. Všichni, to může říct potom i Ráďa. Všichni ty holky, co vlastně prošly tou školu a nejenom tou školu, co vlastně jdou nějakou cestou duchovní, se prostě dějou, když jsme přišli, tak jsme se taky bavili s Alžbětkou, že se děje obrovské množství prostě věcí. Jo. Ale když člověk opravdu na tom začne pracovat a začne být pravdivý sám k sobě, tak to zvládne, protože ta milost, když je člověk pravdivý, tak to prostě zvládne. Nemáme lhát svému právníkovi, svému lékaři a nemáme lhát svému božství. Rady, řekni a jak Radka je na tom se svojí pravdivostí? Tak pravdivost. Já vlastně během celé té doby, co vlastně jsem setkala s Nikol, tak jsem vstoupila do té pravdivosti v tom, že se mi odkryla ta věc, že pokud nastoupím tu cestu, kterou nastoupím, tak to bude jenom a jenom o té pravdě. A pokud nepřijmu tenhle fakt, že tahle pravda prostě je a tak je to dáno, tak prostě budu mít velké, velké potíže. A samozřejmě během té cesty se ty potíže někdy zvětšovaly, někdy byly menší, ale tím, jak procházím hloubš a hloubš, tak si můžu dovolit větší ten odstup a někdy se to můžu i zasmát, jak vlastně, co já dělám třeba v nějaké situaci a jak vlastně vypadám směšně a o co mi vlastně jde. Ono právě často lidé mají ten dotaz, a jak poznám, že je to ta pravda, nebo alespoň z mého pohledu, z mého úhlu pohledu. Můžete tedy říct, jak vy poznáte, že je to pro vás to pravé? Jak to poznám? Tady je právě výborná komunikace vnitřní, kdy vlastně komunikuje ego a kdy vlastně komunikuje to nitro. Jo? A ego umí úžasně hrát různé hry a buď mu podlehneme, buď tomu podlehneme, anebo právě si dáme takový kousíček odstup od toho ega a oslovíme něco uvnitř. Každý tomu říká nějak, já tomu říkám prostě nitro nebo tam prostě uvnitř někde. A poznám to tak, že když jsem v tom nitru, tak tam probíhají nějaké hlubší záležitosti a hodně emoční věci a třeba i bolest. Jo? V tom egu ta bolest není, to jste v utrpení. Tam prostě jedete v něčem, co je vám třeba nepříjemné, ale není to emoce. Je to pouze něco nepříjemného. Ale v té hloubce se vám odkrývají neskutečné jako možnosti a hodně věcí, které zároveň jsou i velmi příjemné, i když jsou třeba bolestné. A kolikrát se mi stane, že prostě mě to hodí na kolena a třeba 5-10 minut jenom pláču, protože tam je neuvěřitelné právě to poznání, ale ta hlava to nedává, jenom tam prostě prochází neuvěřitelný
energie něčeho, co nejde ani pojmout slovy. Když tohoto docílíte, tak je to naprosto nádherné a pro vás osvobozující, protože jste spojeni sami se sebou. Ale co byste třeba doporučili lidem, kteří jsou rozumoví, kteří jedou na tu levou hemisféru a spojit se sami se sebou nebo s pravou hemisférou, s tou intuicí, je pro ně něco naprosto nereálného nebo v tu chvíli naprosto něco těžkého? Ono, ku podivu, je to zajímavé, že kolikrát přijdou lidi, kteří jsou opravdu rozumoví, dostanou třeba nějakou tu milost, to požehnání a díky tomu, že nemají tu intuici nebo nějaké takové věci, tak se v tom tolik nepatlají, nebabrají a je to mnohem praktičtější. Já jsem třeba teď byla na daru a fenoménu v Rusku, taky z univerzity proces nádherné, Dikša Zlatého Orbu a pozorovala jsem vlastně nátoru těch Rusů a Bhagavan má obrovský Rusy rád, jo, z nějakého důvodu. Já jsem si říkala tak, jako proč to tak je a uchopila jsem to, že oni se v tom nepatlají prostě. Oni to prostě uchopí, jak to je a mnohdy je to lepší, než prostě něco nějakým způsobem jakoby rozebírat, jo. Chci tím říct, že ty procesy jedou automaticky potom, když opravdu člověk, ale musí překročit určitou hranici, jo. A zase, já se zase budu vracet k tomu, jak to člověk pozná, jestli je v hlavě nebo prostě jestli je to opravdu ta pravda. Bo kdy poznáme, jestli nám to právě říká to ego nebo ta intuice, srdce, přesně tak. Srdce, no. Je to úplně jednoduchý. Když to říká ego, jsou tam potom nějaké další věci, další komentáře. A bylo to opravdu správný? Určitě jsem to udělala dobře, nebo neměla jsem se radši a byla jsem dobrá? Jak byly natočeny ty cesty? Líbilo se vám to? Ale pokud je to opravdu ta intuice, tak tam odpadne veškerý ten komentář a prostě je tam jenom klid a jenom to prožíváte. Není tam ten komentář, tak, není tam ten komentář, to breplání té mysli. Jo, v tom okamžiku víte to jasně. Třeba Ráďa tady říkala, že to ego, že tam to, já to mám obráceně. Já když mě vylítne ego, já prožívám obrovský bolesti, teda to jsou emoce, jo, protože ego u mě teda používá emoce silný. Ale v okamžiku zase, když si to uvědomím, teď to je prostě ego, jo. Teď si třeba říkám, a oni mě nemají rádi, jo. Nic pro ně neznamenám, jo. A pejsek má radši někoho jinýho mu, jo. A když se do tohohle ponořím, tak tam prostě zase hraje to já, který chce být naplněný prostě z toho venku. A v tom okamžiku, když to vidím, no ty jsi pěkný ego. A teď to začnu se na to dívat, v tom okamžiku to padá. To opravdu padá jak ty slupky, jak lešení. To ego nemá šanci. Je nádherná věta, pravda je láska. V okamžiku, když si začnete tu pravdu říkat, a to pořád tam povalím, protože jsou to sice jednoduché věci, možná pro lidi řeknou, no jo, jako pravda, jasný. Ale když jdete do toho procesu té pravdy, tak najednou, když dojdete k té vlastní pravdě, je to taková úleva, je to taková svoboda. A jediná svoboda, Míši, kterou my tady máme, je to, že vidíme, že můžeme vidět do toho svého nitra. A to je ta svoboda, protože venku svobodní nejsme. Co si kdo bude říkat, jsme ovládaný těma všema těma programama. Ale když najdeme ten proces, který je té pravdivosti, to mě právě říkala Verča, že největší přínos té školy pro ně bylo ta vnitřní integrita. Jo, to vidění opravdu těch věcí, jak jsou. Protože když uvidím, jo, já jsem vzteklá, já jsem temperamentní a nejsem éterická, jak mě někdo chce mít, v tom okamžiku, když to uvidím a je to opravdu pravda pro mě, tak se všechno rozpustí a řeknu, a mě to jedno. A hlavně za sebou nenecháte manipulovat dál. Přesně tak, přestanete hrát ty hry. Jo, to je, ty hry toho ega, oni jsou všude. Ale když vy to uvidíte, tu pravdivost, jo, teď hraju, vidím to, že to tohle, nejenom, že jdete do té příčiny, že to uvidíte, ale vy uvidíte ten důsledek té lži. Jo, a uvidíte důsledek té pravdivosti. Teď ty procesy jsou opravdu tak silný a z univerzity jsou podporovaný. Celý ten dar a všechny ty kurzy, které vlastně jsou o tom, aby my jsme se napojili na to srdce. To sebepřijetí je ta pravda. Protože když začneme opravdu říkat tu pravdu sami sobě, tak je tam neuvěřitelná svoboda. Kdybychom si teď začali říkat pravdu, bylo by to úplně jiný. Jo? Nemyslím to takhle úplně jiný, ale cítili byste tu úlevu obrovskou. Jo? Ty videa třeba mají lidi hodně rádi, říkají mi, že to natáčíme moc hezky s tebou, protože
protože tam cítí tu pravdu. Já říkám jenom to, co jsem vlastně opravdu v životě prožila na vlastní kůži, a těm lidem se to prostě dostane. Jo, a takhle je to ve všech těch věcech. Když partnerovi řeknete s láskou promiň, já jsem se zamilovala, hrozně mě to mrzí, že jsem tě zradila. Když mu řeknete tu pravdu, co vám na to může říct? Projde si nějaký proces, ale když mu budete lhát, a budete mu říkat, ale já jsem si nenašla někoho jiného, já tě miluju. Budete vy nešťastná, on bude nešťastný. A co tam vznikne? Vznikne tam zase ten boj, nebude tam ta pravdivost a vytváří se znovu a znovu začarovaný koloběhy vlastně toho utrpení, který tam je. A když mu řeknete, je to tak a já s tím nic nemůžu dělat, to je prostě tak, tak ten člověk se s tím smíří. Má šanci na ten další život, na to přijetí. Ale když mu budete lhát, tak nemůže se s tím smířit, nemůže to prožít. Prostě neexistuje. Takže když začneme říkat, když uvidíme tu věc, začneme říkat tu pravdu sobě, tak pak dochází automaticky k procesu přijetí. A nemusíme opakovat, přijímám tě, přijímám tě, přijímám tě, jo, nebo cokoliv. Automaticky se to stane chemická reakce prostě v mozku a děje se to. A najednou je to prožitý, je to transformovaný. Ale to, aby to lidi udělali, tak co jsou cvičení na to? Musí to praktikovat denně, opravdu se na to ubírat a dát, musí projít nějakýma procesama nebo požádat, jo, to božství o to. Niko, ty jsi říká, že milosti je tady dostatek pro všechny. To jsem říkala. Jo. Můžeme to vrátit zpátky. Diváci se to mohou přehrát na začátek našeho rozhovoru. Tak určitě každý nepohrne takovou milostí a takovým darem. Tak když tady máme nějaké vnitřní takové signály k tomu, že o něj si můžeme požádat, tak jak na to? Děkuji za tu otázku, Miši. Chtěla jsem tady říkat, jak opravdu žádat. Jo. Jsou tam důležitý aspekty. A ten první aspekt je jasnost. Jo, to potvrdí i holky, že kolikrát mě říkali, že když nemáte tu jasnost, jo, neobracet se k tomu, co nechcete. Jo, neobracet se, jsem chudá, jo, teď vidím, jak tam trpím, chudá, ne. Opravdu jasně vidět, co chci v životě. Pak je tam ta pravdivost, to je druhá věc. Jo. Říct si, proč to chci, proč potřebuji třeba ty peníze. Jo, protože že nebudu mít, opustí mě manželka, když mě opustí manželka, zůstanu sám, když zůstanu sám, budu bezdomovec. Prostě to jsou ty strachy, které odpadávají. Pravdivost k sobě. Další věc, která je tam důležitá, je vděčnost. Jo? Uvědomit si za to, co už máme. Prostě. Ne za to, co nemáme, co chceme, ale opravdu se podívat, jo, tak sedím na nějaký židli. A ta židle je příjemná, jo, je to, jo, kožená, mohl jsem si dovolit koženou sedačku, jo, nebo mám dům, jo, nebo mám malou garzonku. Prostě uvědomit si, co už mám, co už jsem obdržel. Pak, co je důležitý, to je nejzásadnější. To božství, které my máme, musí být živý pro nás. To znamená, že my musíme věřit, musíme ho mít tak, že náš Bůh není trestající. Jo, když něco uděláme, že nás za to nepotrestá. Když si tam hledám někde dvě piva, že mě nepotrestá to. Musí být všemocný ten Bůh. Musíme vědět, že Bůh je bez hranic a že může opravdu udělat všechno. Kolikrát mě říkají, já chci 100 000 třeba, jo? A říkám, a proč nechceš víc? No to Bůh nezvládne, jo, milion by nezvládl. Říkám, myslíš, jo. Já jsem měla teď, řeknu zase ze života svůj příklad, jenom krátkej. Měla jsem velmi silnou karmu s bydlením s domama. Přišla jsem o 3 domy a teď jsem měla vytoužený nějakou dřevostavbu svoji. A už jsem viděla ten malinký domeček dřevěný, který budu mít na té malinký zahrádečce. Vizualizace je také důležitá. Tak, přesně, to si to, k tomu dojdem. A pak jsem to dostala. Jo, přišly ty peníze na to, zahrada už, a teď se to bude stavět. A pak jsem si uvědomila, proč jsi nechtěla ten srub, po kterým toužíš? Jo, že opravdu musíme chtít vidět v 3D, v barvách, to, co chceme, a nechtít, nebát se říct, když pro nás je to nemožný, tak pro Boha to možný je. Můžeme klidně dostat ten srub za těch 5 milionů, než třeba chatičku za 500 tisíc. Jo? To je důležité, aby si tohle lidi uvědomili. Potom to vidět v barvách. Opravdu černobíle, teda barevně, 3D, aby jsme to prostě viděli. Nepřát si třeba, co taky lidi dělají za chybu, a nepřát si třeba jenom chci dům a nevidět tam tu rodinu, běhat toho psa, jo, ty děti si tam rád, protože oni pak mají dům a sedí tam sami. Jo, opravdu všechno tam zakomponovat. Co je dál důležitý, je předposlední věc a to je pustit to. Jakmile udělám tyhle všechny aspekty,
už se k tomu nebudu vracet a ne, že budu čekat, jo, čekat a nepřišlo to, ještě to tady není. To je mnohdy pro nás to nejtěžší, pustit to a nemyslet na to. Trpělivý. Ta trpělivost, přesně tak, čekat. Ama říká nádhernou věc. Nemusíš člověče udělat vůbec nic, jenom se pomodli a čekej. Otevři si okno a čekej. Když to uděláme opravdu zvláštní z toho srdce a máme dobrý vztah s tím božstvím, na to jsou taky procesy právě na to, o čem vlastně tady hovořím celou tu dobu, na tu pravdivost, na vztah s božstvím, na to jsou procesy, tak to přijde, prostě se to stane, protože to božství je všemocný, absolutně. A poslední závěrečná věc, která je důležitá, je udělat smlouvu. Pokud tam máme třeba nějakou karmu, jo, která se týká třeba penězů nebo bydlení, tak prostě říct, bože, když mě to dáš, tak já třeba potom deseti, když mi dáš ty miliony, tak já potom třeba desetinu dám tamhle na charitu. Nebo udělat nějaký, říká se tomu deal, jakoby obchod, smlouvu, která tam je. Protože hodně se tím omije ta karma, která tomu většinou brání, když jsou tam ty překážky. A je zapotřebí žádat u někoho konkrétního. A popřípadě, když někoho konkrétního nemám, můžu pouze požádat univerzum, vesmír. To je přesně ono. S kýmkoliv jsem se bavila, s jakýmakoliv lidma, kteří byli v uvozovkách nevěřící, nebo kteří říkají, já nevěřím v nic, tak jsme se dopátrali, že věří v něco. Jo, no něco tady je, příroda, nebo musí se každý obracet k tomu, co cítí v sobě. Jo? Nemůže se nikdo obracet tady k obrázku zlatého orbu, když to nebude živý. Musí mít s ním vztah. To je to o tom vztahování, co jsem se bavila, že my nemáme vlastně s ničím vztah ani sami se sebou, ani s naším vlastním tělem. Jo? To je to sebepřijetí. Protože v podstatě, jak jsem říkala, že ten žebrák jsem vlastně já, tak ten Bůh nebo to božství, to jsem vlastně já v té pravdě. Jo? Ale než k tomu dojdeme, tak je potřeba prostě zvednout to vědomí. Jsou potřeba ty procesy aktivace, které my prostě v ty jantry a to všechno tam prostě aktivovat v nás. Jo? Otevřít to v srdce, musí se naplnit. Takže ať se lidi obracejí, prostě obracejte se, k čemu věříte. Já jsem ze začátku neměla vůbec žádnou formu. Obracela jsem se, prostě měla jsem nádherný vztah k babičce, kterou jsem milovala, měla jsem tam nádherný emoce, měla jsem s ní živej vztah, tak jsem se obracela, měla jsem Boha svoji babičku. A to bylo fakt zajímavé, protože jsem pak přijela z procesu. Jsem tam měla obrázek Amia Bhagavana a moje maminka našla fotku babičky a dala je takhle tu babičku mezi ně. Jak se to potom už manifestovalo nádherně. Možná byste, holky, vy mohli říct ty vztahy s tím božstvím, nebo jak to prožíváte, nebo co chcete k tomu říct, protože já tady pořád mluvím, tak aby se jeho děvčata dostali ke slovu. Tak já jsem jenom ještě chtěla říct tady k Nikol. Jak vlastně ohledně toho božství, jak si máme přát, tak ano, lidé si hodně přejí, hodně chtějí, touží, ale to je také o tom, že v každém tom chtění je i to nechtění a to se neuvědomují. To znamená, že já řeknu třeba, já si tak přeju mít ten a ten domeček a tak dále. A teď tam naskočí plno jiných věcí, které vlastně oni nechtějí, ale není to na té vědomé úrovni. Takže potom tam vlastně se jim otevřou ty dveře, ale zároveň se jim to tam zavírá těmihle věcmi, protože to mají nespracované a vlastně to nepoznali, nedošli k tomu a jsou pouze jenom v tom, že něco chtějí. Jo? To je hezké, ale nic se potom neděje a potom vlastně jsou v tom utrpení, že nemají tohle, dělají všechno, snaží se a nemají stejně nic. Jo? A také ještě chci říct, že hodně lidí se snaží, ale to je velmi málo. Snažit se je v podstatě nic. Buď něco děláte, nebo neděláte. A mezi tím je nějaké to snažení a vlastně dávat někam energii, která vlastně jako někam teče a nic. Jo? Někde jsem asi slyšela nebo četla, že snažení vypadá asi tak, že když sednete ke stolu, máte plný stůl jídla a hlavně takového, které vám chutná, máte rádi a teď si k tomu stolu sednete. A dojde k tomu, že vám budou zavázány ruce, nohy a zalepená pusa. A teď vám bude řečeno, můžete si nabídnout. Tak takhle vypadá asi to snažení, jo? Že prostě neděláte nic. Takže když vám někdo říká, já se tak snažím a všechno možné, tak v té chvíli jako víte, i co ten člověk vlastně dělá nebo nedělá. Ono je to furt o tom, pořád vlastně o tom já, jo? Tady tohle, že kolikrát opravdu lidi, teď jsme se taky o tom bavili s Verčou, jak jsme jeli,
že kolikrát lidi, když se jich zeptáte, a co teda chcete, že vlastně v podstatě neví, co opravdu v životě chtějí, to je obrovsky důležitý, to je to nejdůležitější, prostě si sednout, podívat se na ten svůj život a říct si, co opravdu chceme, protože ať chceme peníze, nebo ať chceme dobrý vztahy, nebo ať chceme na sobě duchovně růst pracovat, všechno to vede k jedné jediné věci, která je v programu daná, a to je sjednotit se a propojit se s tím srdcem, s tím božstvím, sami se sebou. To je ten nejvyšší top a tam se otvírají právě ty dveře. Tady už nejde o to probuzení, že, který pomáhá samozřejmě, ale to hlavní téma, ono to potom odpadne všechno, když ty lidi pochopí, co je pro ně v životě nejdůležitější, protože oni si myslí, že je důležitý uzdravit vztah s partnerem. Jo. To není důležitý, protože skrze ten vztah, uzdravení s tím partnerem, vlastně uzdravu vztah s Bohem. A to je největší strach, který tady je. Jak to říkala vlastně Ráďa, říkala, lidi se bojí, jo, co tam prostě pod tím je. Ty strachy jsou tak obrovský, je strach biologický a psychologický. Jo. To je jasný, že bude běžet tygr, tak všichni teď utečeme natáčení, nenatáčení. Jo. Ale ty psychologické strachy jsou nejtěžší a to nás úplně paralyzuje. A ty strachy můžeme zvládnout tím, že budeme říkat sami sobě pravdu. Oni tam odpadají, protože my pak nebudeme mít strach někam jít, že budeme vypadat blbě. Protože když přijmu to, že kulhám, tak kulhám. Když přijdu to, že jim maso, ty jíš maso, jim. Ty lidi už nemají co říct, jo. Ale když jim říct, ne, já nejím maso, pak tě někde uvidí u KFC, jak to tam do sebe tlačíš, jo. A ona lhá, a už to prostě vytváří, jo. A my se stresujeme sami za sebou, jo, takže opravdu říkat tu pravdivost, teď mě to trošku uteklo tanit, ale to nevadí, jo, tam jo, největší strach je strach z Boha. Já jsem tím prošla sama a měla jsem tam obrovský strach i z probuzení, já jsem prosila, Bože, já chci probudit, tak chci tebe realizovat ve svém srdci. A teďko jsem šla do toho procesu a teď jsem najednou viděla čas, kdy byl 2010 a já jsem dostávala stavy vysokého probuzení a najednou jsem šla mezi lidma a nebyla jsem tam. Nebylo tam to já, jo. Já jsem vnímala lidi, ale nebyla jsem tam jakoby já a říkám, ale tohle já nechci, já chci pro ty lidi být, jako, jo, já chci, abych se mě cítila a to. A najednou jsem si to blokla, viděla jsem strach z toho probuzení a strach z Boha. A říkám, já nemám strach z Boha, já, když řeknu už jenom to, když řekneme, já se půjdu spojit se svým božstvím. Co tam je? Je tam to moje nižší já, se chce spojit s někým, že jo? S tím vyšším já. Ale to nižší já v podstatě neexistuje, jo? V té pravdě. Protože to nižší já jsou jenom nějaké zkušenosti, jo? Nějaké zranění, něco, co nemáme prožitýho. Ale když se na to opravdu podíváme, tak to zmizí a je tam jenom to vyšší já. To je takový zásadní. Když si ještě nejsem jistá, co bych v životě chtěla, nebo co od života očekávám, a nejsem propojená se svým božstvím, tak vlastně ta vize se mi může ukázat i skrze ty meditace, o kterých jsi hovořila. Určitě. A nabízíš je právě třeba lidem ve své masážní škole Awakening? Pracujeme, děláme procesy, které jsou. Jo? Přes ty procesy si lidi začnou vlastně jakoby uvědomat ty hodnoty, které, nebo nechci říkat hodnoty, ale ono se to začne, jakoby díky těm procesům se to začne jakoby osekávat. Jo? Najednou začínají víc vidět to, co je důležité v životě, ale samozřejmě, že tam jsou obrovský posuny, ale když lidi třeba nechtějí přijít na ty procesy, nechtějí na sobě nějakým způsobem pracovat, ať si lidi prostě dívají v běžném životě jenom to, co je baví. Jo, ať se kouknou, z čeho mají prostě v životě radost, jo, a co je naplňuje. A jdou tou cestou, třeba zjistí, jo, mě baví tady plíz košíček a pak zjistí, jo, abych chtěla mít firmu. Ono to postupně přijde, jo. Můžou si sami za sebou sednout a jenom, i když nevěří, když věří jenom v něco, tak požádat jenom to něco, jo, jenom při nějakým dechu nebo při bublajícím potůčku, jo, prostě jenom se sklidnit, to je největší taky problém. Když řeknete lidem, sklidněte se, jenom si nadechněte, vydechněte, ať si lidi zkusí jenom párkrát dýchat zhluboka, co to udělá, jak to aktivuje mozek a jak lidi začnou úplně jinak vnímat. Přesně tak, když ta pozornost se třeba jenom zaměří na ten dech, jo, to lidi říkají hodně, no já jsem nikdy nemeditovala, jo, mě ta mysl furt valí. To je to snažení, co říkala zase Ráďa. Přesně, jakýkoliv snažení, který mi má, teď budu meditovat, jíst, meditovat, milovat, že? Julia Roberta, kolik je hodin, no a teď jak si to tohle, nádherné. Ono to přijde samo, to člověk najednou pozná. Dívejte, když tady budu krájet chleba a budu ho dělat
Tak to je zase o tom ego, že čeká na to předsvaknutí. Přesně, přesně. A teď tak, to přijde, ne? Přesně tak, to je přesně ono. Takže dělat to, když to děláte, dělejte to naplno. Jo, i tý pohádce toho Vericha, když ta Mařenka si čichla ty kytky a jenom zmizela, jenom na půl, babička jí říká, nedělej věci na půl, Mařenko, nebo něco takového. Opravdu to dělat naplno, když něco děláme, tak prožíváme. Míši, kde se berou myšlenky? To je furt jenom o té mysli. Kde se berou myšlenky? Přicházejí z minulosti a z budoucnosti. A my jsme mezi tím, my jsme prostě tady. Ta mysl neustále valí. Ale když my si uvědomíme teď minulost, teď budoucnost, co bylo, to je magneťák, přehráváme, furt doleva repeat a tohle. Teď jsem tady, teď se s tebou bavím. Dám pauzu. Tak, nemůžu myslet na to, co budu vařit. Už mě to tam nepustí, jo? A je to zase určitý druh té pravdivosti, to prostě dělat to naplno. Teď to děláme naplno, tak to tak je, nepustí nás to. Horší je, když jsme potom sami. To je problém pro lidi. Protože když jsme mezi lidma, oni nás naplní, naše já naplní a tohle všechno, ale když jsme potom sami, dostáváme se opět k tomu, my nedokážeme být sami za sebou. My můžeme mít puštěnou televizi, děti běhají, všechno zvládáme, zvuky, ruchy, tohle, všechno zvládneme. Ale jakmile všechno utichne... Se svými myšlenkami, se svými pochody vnitřní. Tak jsme přesně takhle. A to je to, co my musíme udělat, aby se lidi dokázali opravdu stišit. Jenom ať zkusí trénovat, to je ta vnitřní integrita. Ať se dívají na to, co je. Vím, že z toho začátku je to složitější, jo? Ale... Ty lidi se k tomu dostanou nebo ne, nějakým způsobem je to tam nakopne, potom jdou na té cestě. A to je to důležité prostě. Na té cestě prostě zůstávat s tím, prostě co je neutíkat od toho. Protože to je to, co jsem já říkala na začátku, jak nejsme určení vlastně k tomu utrpení jako lidský bytosti a trpíme, tak my se snažíme utíct vším možným. A teď jdu uklízet. Jo? Teď si jdu zahrát počítač. Prostě ne. Nepůjdu si zapálit tu cigaretu. Teď s tím zůstanu, s tím pocitem. A v tom okamžiku, když to udělají, tak se zase začne dít změna chemická a něco se tam začne dít. Ono je to hrozně hezký o tom mluvit. Jo? V praxi je to trošku těžší. Ale prožívat to. Ono je právě, to je právě potřeba, aby to lidi začali žít. A to se musí každý svobodně rozhodnout, co prostě chce nebo nechce. Holky, když sdíleli vlastně na té škole, říkali, že to je těžká, že to není jednoduchá, jo, jakoby věc. Když jdete na meditaci Petra Chobota, on nám řekne, je to dřina a já to můžu říct, je to obrovská dřina, ale to, co za to dostanete, to ovoce, to je taková svoboda, i když je to třeba, každý člověk má během dne chvíli osvícení prostě a ty chvíle osvícení se prodlužují a prodlužují. A když vy potom dokážete zůstat s tím božstvím třeba hodinu, to je taková slast. Takže my všechny ty akce, všechny ty strachy a ty bolesti, které máme venku, ty nevztahy, které tam jsou, tak chceme docílit jenom jedno jediné, spojit se s tím vlastním božstvím. To o tom ta duše prahne. Jsem chtěla dodat, že během té školy opravdu to bylo o tom naučit se víc sama se sebou. A ty procesy tam k tomu všechny vedou. A vlastně já jsem zjistila, nebo když jsem k sobě byla pravdivá, tak jsem zjistila, že vlastně nedokážu na začátku té školy vůbec být sama se sebou, protože se tam, jak jste říkala, okamžitě se začaly objevovat ty strachy, pochyby. Ale když to člověk překoná a řekne si dobře, prostě stojí to za to, já se na to podívám opravdu tak, jak to je a jak říkala Radka, prostě jsou to pobrečí nebo se tam může udít cokoliv, tak najednou přijde to ticho a takový to přijetí toho, já jsem, ono se to fakt špatně popisuje a potom se to všechno rozpustí. Ale prostě z začátku to chce fakt vědomně na sobě takhle začít pracovat. No. Prostě i s tím rizikem, že to bude bolet, no. Prostě bolí to, ale... Ono to totiž při těch terapiích nebo při těch procesech, tam je o to, že to jde snadnější, jo, protože tam je přítomna ta milost, je tam opravdu to super vědomí a zvedne to tomu člověku tu kundalini a zvedne se vědomí. Takže v tom jasným vědomí ty věci jsou jasný, prostě tam není problém. Já taky na univerzitě, když jsem, tak je to tak všechno jasný. Říkám, no půjdeš tam, uděláš tohle a je to, jako není problém. Ale když potom spadneme do toho nižšího já, to je ten problém. A proto je potřeba, znovu to říkám, pracovat na té pravdivosti, zvedat to vědomí. Ať je to skrze dikšu, meditace, ať si každý najde cokoliv. Meditace jsou vlastně nějaká sadhana, cvičení, kterými vlastně praktikujeme. To je to, co jsem říkala, můžeme dělat ty terapie, vyťukávat se a různě ty věci. To všechno můžeme dělat, to je v pořádku. Můžeme jenom být, nemusíme dělat jenom vůbec, jenom prožívat, čistě pouštět to, ale pokud tam není ta milost, opravdu nic nezmůžeme. Nezmůžeme nic, protože těch 9 programů, který tady je, nás tak ovlivňují globálně. Jo.
Mě by zajímalo, jak zúročujete své znalosti právě ze školy Awakening, kromě té osobní roviny, tak třeba pomáháte už druhým lidem s jejich vlastními procesy. Radě, už učí. Ano, já vlastně než jsem začala s Nikol vlastně na té cestě, tak už jsem pracovala jako masérka a jako reflexní terapeut a tak dále. Ale takže tím si říct, že už jsem předtím pracovala s lidma nějakým způsobem. No, takže všechny ty věci, které vlastně jsem nabyla na této cestě, tak praktikuju s dalšími lidmi. Dělám i právě procesy na předky, na znovuzrození, jsou to teda velmi silné záležitosti. Se mnou to mnohdy taky pracuje. Takže chci říct, že teda jsem vděčná za to, že můžu předávat ty věci, které jsem nabyla na té cestě. A zároveň i ti lidé, ti klienti mi dávají hodně, takže je to vždycky vzájemné. Mm-hmm. Takže ano, předávám ty věci. No a začala jsem už dělat i to, že vyučuju ten awakening díky Nikol. Takže už se to zase zvedlo někam jinam a předávám ty věci jiným způsobem, aby zase oni to mohli šířit ještě dál mezi své blízké. To je právě to ono. Ráda, když přišla na tu školu, tak mě říkala poprvé ta škola byla jenom čistě o tom egu ten rok, jakože se to čistilo. A teď říkala, teď je to úplně zase to vnímám jinak. Úplně to vnímám jinak, že pokaždý, protože ona to navštěvovala, chodí vlastně, dojíždí za mnou do Brna, že a taky mě pomáhá při těch kurzech a tohle. Takže je to to. A ještě jsem právě chtěla říct, že to, co říkala Ráďa, že díky tady tomu to jde do těch rodin. Jo? To je to nevztahování v těch rodinách, protože tam je ty vztahy opravdu máme velmi pokřivený a díky tomu, že jenom máma třeba jde na tu terapii, tak takhle obrovsky léčí jako největší léčitel, že jo, svýho dítěte, léčí tu rodinu. Skrze ní to rozhovoru. Přesně tak, no. Skrze ní to jde. A jak to má Veronika? Tak já teďka začínám masírovat teprve, ale otevřeli se mi dva prostory, za což jsem hrozně vděčná, takže tam teďka začínám. Strašně mě to naplňuje a baví a pozoruju na těch lidech, že vlastně se učíme od sebe navzájem, no. A mám z toho obrovskou radost. Tak jen tak dál. Já z vás cítím, že vás to opravdu naplňuje a baví. Je to tak. Proto jsou tady holky. Nejenom baví, ale je tam, když v tom vlastně jdete, tak jdete níž a níž a tam objevujete obrovské nádherné věci, které tam vlastně se vám otevírají. A vlastně cesta zpět není, jak vlastně kolikrát říká Nikol. A no. I za to být obrovsky vděčný, že prostě ta cesta není zpět, za to je obrovská vděčnost, že jsem v tom dění a vlastně jdu po té cestě a jenom nabírám to, co ke mně přichází a je to v rámci toho dění. Jo? Nebojuju s tím, prostě je to tak a mám to. Já musím říct, že jsem za ty klienty taky strašně vděčná, protože i oni mě zrcadlí některé věci. A jak to říkala Radka, no, prostě pro mě už není taky cesty zpátky. A vím, že tohle je moje cesta a uvidím, jak se to... Cesta k sobě. Mm-hmm. I když je to mnohdy velká dřina, si troufnu říct, tak myslím, že už by nikdo se nechtěl vrátit zpět. Když se podíváme... Vždycky jak... zpětně. Zpětně, taková ta rekapitulace toho, jak jsme žili, nebo jak, co jsme prožívali, co nám opravdu jelo v té hlavě, tak jsme si říkali, no tak to už bych nechtěla žít. To je přesně ono. Ono v tom okamžiku říká, a už nechci, já prdím na to a prostě ne. Že jsem se do toho nikdy pouštěla. Jo, a ta Nikita mě do toho navezla, jo, a to je hrozný. Ale když potom opravdu zpětně se podívám, co se udělalo za tu práci, jo, a hlavně jako na těch lidech to vidíme, jo, co to prostě, ty lidi opravdu píšou, že jim to mění životy, že se dějí ty zázraky, jo, tak je to prostě fantastický. Já třeba, jestli můžu, tak vlastně díky tomu, se z těch uvozovkách klientů stávají pro mě kamarádi a přátelé. Jo? A vlastně dochází tam úplně k obrovským jako změnám. A najednou se potkáváme i v těch hlubších rovinách a vlastně poznáváme se, že jsme už někdy něco spolu. Jo? A je to nádherné poznání potom. No. Že jsme jedno. Nikol, ty jsi také chtěla hovořit o předcích a jak mít uzdravené vztahy s nimi. To první téma vlastně důležitý je vlastně ta propojenost, jo, a druhá věc je, když opravdu na sobě pracujeme
léčíme vztahy, pracujeme na karmě a všechno možné a pořád se nám v životě nedaří, tak je potřeba se podívat na naše předky. Je to obrovsky silný téma, protože pokud ty naše předci nejsou v pořádku, jsou někde třeba uvízlí v nějakých lokách, nemusí to být jako, že jenom ta duše neodešla, neinkarnovala se dál. Ale máme tady asi nějakých 21 lok a oni se můžou někde uvíznout v nějakých jako nižších lokách, kde opravdu to není příjemný. A není tam vůbec ani pomyšlení prostě na nějakou modlitbu, prosím vás, vytáhněte mě prostě zven, tak je potřeba, aby to udělali ty živý duše, ty linie vlastně těch předků, jo? Protože pokud to neuděláme a ten předek tam něco udělal, blbýho někoho třeba zabil nebo něco, těch válek opravdu bylo hodně, jo? Kormy Slovani tady, že o to máme, a nepomodlíme se a neprojdeme tím procesem, nepomůžeme tomu předkovi, tak se nám velice, velice špatně žije. Já řeknu jenom pár příkladů. A jak poznáme, že ta duše tady takzvaně uvízla? Může za náma chodit ve snech. Jo, hodně za lidma chodí ve snech. Hlavně to poznáme na sobě, že se nám prostě opravdu nedaří, jo, v něčem. Jo, třeba chceme něco a furt to nejde, nebo furt nemám vztah dobrý, jo, něco prostě, něco v tom životě není. Já mám známou, velice dobrou, je to moje přítelkyně, dobrá mému srdci, blízká, a když jsem byla v Indii, když jsme se učili ten proces, když jsme procházeli tím procesem, aby jsme to mohli předávat, tak přišel za mnou její dědeček. A ten dědeček mě říkal, prosím tě, musíš jí říct, aby ona udělala se mnou ten obřad, protože já jsem jí půjčil peníze, zemřel jsem a ona ty peníze potom nevrátila té rodině. A já jsem jí to říkala, ona říká, jo, já přijdu, dobrý. A nepřišla a přišla o práci. Za 14 dnů přišla prostě o práci. A říkám, přijď na ty předky. A ona, jo, já přijdu. Přišla o byt. Přišla o vztah. Byla úplně, úplně na dně. A říkám, pojď, projdeš těma předkama to. Prošla těma předkama, nakonec až přišla o všechno, mnohdy musíme přijít o všechno, tak přišla na ten proces, hned našla byt, vlastně opravdu v zápětí našla byt, dostala hned práci. Jo, sice teďkom to má, jakože tam jsou nějaké věci, ale už se stabilizovala a už ty věci prostě proudí, takže neignorovat to, protože naše povinnost opravdu vůči našim předkům je pomoci jim, pokud jsou někde uvízlí. A nemusí to být jenom to, že jsou někde uvízlí, neinkarnovaní v nějaké loce, ale je to jenom třeba, že jsme něco nesplnili, že jsme třeba něco slíbili těm předkům a neudělali jsme to. Teď naposledy, když byli předci, byla tam paní, nemohla otěhotnět, jo. Byla tam paní a říká, já furt myslím, na dědečka pořádně chodí a to já jsem mu slíbila, on sportovně střílel, takže ona bude střílet. A protože ona byla holka, nechtěla střílet, tak mu to slíbila, on zemřel, ale ona nestřílela. Tam tím prošla tím procesem a opravdu za 3 měsíce mě psala, že je těhotná a má syna, jo, takže, nebo ještě je v břiše, jako je to chlapec, jo. Takže jako obrovský věci se tam prostě dějou přitom. Ty předci nechtějí odejít v okamžiku, když jsou třeba připoutaní k něčemu. Jo? Když jsou třeba připoutaní k rodině, ta rodina pořád, manželka na něho myslí, a Františku, ty mě chybíš, nepustí ho. Jo? Oni jsou připoutaní, mají pocit, že potřebují pomoc. Nebo jsou připoutaní k majetku. Jo? Ty duše jsou připoutaní prostě hodně. Že jo? K psovi svým, hodně lidí prostě je připoutaný k psovi, nechtějí tohle. Tak prostě další věc, když umíráme s něčím, nepřijetím, s nějakou nenávistí, když nemyslíme na Boha, umíráme vlastně v oddělenosti. To jsou hodně věcí, že ty předci prostě někde zaseknou. Jo? A když tedy už skrze sen nebo různé terapie, metody zjistíme, že tedy ta duše je tam uvízlá toho mého předka, tak mohu jí pomoci sama nebo tak, vyhledat to nějakou odbornou tohle pomoc? Tohle je důležitý. Zapotřebí. Dějte, Míšo, nebo dívej, já ti vlastně tykám, myslím všichni jako diváci. Tam je důležitá jedna věc. Je tady spousta lidí, kteří odvádí duše a tohle. My musíme cítit hlavně, že k tomu člověku chceme jít, to je důležitý. My to sami udělat nemůžeme. My mu můžeme vysvětlit to, ten reinkarnační cyklus. Můžeme mu říct, hele, dědečku, nebo prostě, jo, ty běž, protože mě se nedaří a musíš splnit reinkarnační cyklus, který tady máme. Ale opět potřebujeme milost. Neudělá to ani žádný vymítač tamhle, jo, že tam bude lítat s něčím a neudělá to. Pouze v případě, že je obrovsky napojený, jo, má to aktivovaný v sobě, je napojený, tak to může udělat. Já sama to nedělám, že bych dělala, já někomu pomáhala odejít. Tam jde o ten proces, který dělá ta milost. Takže úplně nejčistější proces, který je opravdu odevzdat to milosti, aby ta milost to udělala. Jsou na to procesy, děláme ty procesy.
po celé republice se dělají trenéři, to dělají i holky v masážích, to dělají, protože přeci jsou hodně uvízli v páteři. A ať na to lidi chodí klidně i víckrát, jo, protože... Tam nemusí být jenom jedna duše. Přesně, ale je tam více. Víc úrovní. Já jsem to uviděla až na poněkolikátý. Byla jsem u jedné ženy, u ní doma, říkala, tady byla babička, už jsem ji odvedla, já jsem tu babičku tam viděla na tom, jak tam sedí na té posteli, jo? Takže se jí to nepovedlo a to, takže když mi lidi řeknou, když mě, to už jsem odvedla dávno a říkám, a proč se vám teda nenaří, když jste je odvedla, jo, to je jedna zásadní věc, že předci jsou obrovsky důležitý, my si musíme uvědomit, že všechno to, co máme, je zásluha našich předků. Jo. Můžou tam být nějaké prokletí, hodně věcí je v prokletí, jo. Že třeba je tam prokletá ta generace, někdy nějaký dědeček něco udělal nebo babička teď tohle, a my to potom žijeme. Obrovsky se nám uleví, když projdeme tím procesem a pomůžeme jim. Tak ono to není ani pro ty duše správně, že tady zůstávají. No určitě, právě protože je potřeba ten reinkarnační cyklus. Ta planeta, to jsme taky se bavili minule, ona je obrovsky zatížená tím, že opravdu ty duše tady zůstají a neplní ten úkol a hlavně pořád ta planeta je v tom nižším stavu jakoby vědomí, protože ty lidi mají ty připoutanosti k sobě, jo? Nechtějí prostě odcházet a je to potřeba odvádět a vysvětlovat těm duším, že je potřeba, tím planetě obrovsky pomůžeme, jo? A tím my zapustíme kořeny a vlastně se propojíme se s tou zemí hodně. Tak milé dámy, já si myslím, že jsme toho opět mnoho probrali. Dozvěděli jsme se spoustu informací od vás, za které jsme nesmírně všichni vděční. Je něco, co byste rádi divákům vzkázali? Co to děvčata začít? Tak já bych ráda vzkázala všem lidem, kteří nás sledují, kteří nás třeba nesledují, ale jsou v tom napojení, tak aby byli obrovsky vděční za to, že přišli na tuto zem a mohli podstoupit vše, co mají podstoupit, a především, aby si uvědomili, že ta jejich cesta je vlastně úžasná záležitost a můžou dojít k tomu, k čemu vlastně každý z nás by rád došel. Takže a dojde. Všem přeji jen to nejlepší a hlavně tu vděčnost. Veronika. Já jenom dodám, protože Radka to tak nějak zhrnula, že bych přála všem lidem, aby v sobě našli tu odvahu dojít sami k sobě. Protože ten výsledek za to určitě stojí. A je to nejvíc, co vlastně nás tady může potkat. Krásné. Všem to přeju, i sama sobě samozřejmě. Aby se lidi vztahovali. Opravdu nebojte se vztahu, choďte do toho, když vás někdo zraní, když vám někdo ublíží, otevřte to srdce, nedržte si ty zranění, prostě běžte do toho a pomáhajte si ve vztazích, to je to nejdůležitější. Jste láska, tak jenom dávejte tu lásku. Když máte boli, prožijte si to, zůstaňte s tím a snažte se nešířit jedinou větou, nepřekážet prostě tomu božství v té práci. Takže se miluj. Děkujeme za krásná slova. A ještě na závěr, Nikol, můžeš nám prozradit, je možnost si někde tuto krásnou jantru zakoupit? Určitě, ten zlatý orb je možný u mě, když na stránkách, tak si to můžu u mě koupit. Tak děkujeme. Mými dnešními hosty byla Nikol Kozáková, Veronika Vikydalová a Radka Smilovská. Děkujeme a vy se mějte krásně. Děkujeme.